Základní škola Písečná na Olomoucku má nově vybudovanou počítačovou učebnu, kde probíhá výuka informatiky a anglického jazyka. Integrovaný regionální operační program na ni přispěl z evropských fondů částkou převyšující 850 tisíc korun. Výuka obou předmětů probíhala v jedné z kmenových tříd. Ta sice byla vybavena několika počítači, ty byly ale zastaralé a v nedostatečném počtu. Nová odborná počítačová učebna byla vybudována v prostoru bývalé keramické dílny. Učebna je vybavená moderní ICT technikou. K dispozici máme pro výuku 16 notebooků, interaktivní tabuli a datový rozvaděč. Toto vybavení bylo pořízeno s nutným příslušenstvím. Veškeré technologie byly pořizovány s cílem modernizovat výuku a umožnit žákům a pedagogům rozvoj v klíčových digitálních kompetencích. Nové technologické vybavení umožňuje aplikovat do výuky informatiky a angličtiny moderní trendy a výukové programy. Modelujeme různé objekty pro 3D tisk v programu Tinkercad, pracujeme v Canvě, využíváme sdílené prostředí a práci s aplikacemi Google. V hodinách angličtiny potom děti dělají různé poslechy. To dřív vlastně nebylo se starým vybavením, které škola měla, vůbec možné. V učebně bylo potřeba provést také stavební úpravy, které se týkaly elektroinstalace, vodoinstalace, úpravy podlah a výmalby. Kromě toho byla třída vybavena novým nábytkem. Mě nejvíce baví pracovat v Canvě, kde vytváříme různé diplomy, pozvánky a plakáty. Dále jsme se učili pracovat v Tinkercadu, kde modelujeme různé objekty pro 3D tisk. A ještě rádi kódujeme třeba botlího, anebo na počítači.